Já myslím, že jsme hráli, že jsme napadali lépe než ten první zápas, protože jsme měli trénink a tam jsme s trenérama zkoušeli to posouvání. A já myslím, že se nám to docela dařilo a sice jsme chvilku někdy pustili na naší půlku, ale hodně jsme tlačili a vytvořili jsme si šance. Já vím, že to tam holky nacentrovaly nějak a já jsem si tam potom nějak sklepla do levačky a nějak jsem tak trošku levačku, to jsem to chtěla zkusit umístit k tyči a povedlo se. Myslím si, že oproti pátku jsme se hodně zlepšili, mluvili jsme, měli jsme výbornou rozehrávku a myslím si, že prvních 20 minut jsme je hodně tlačili. Ráďa šla po léně a já mám úlohu útočníka jít na přední tyč, takže už jsem to tam jenom levačkou sklepla. Tak myslím si, že jsme hráli líp než ten první, o hodně, o dost. Měli jsme víc šance a hráli jsme líp, otáčeli jsme hru. Tak byli jsme z toho nervózní, že bychom to mohli zkazit druhý poločas, ale nakonec jsme to zvládli. Tak nejen, tak běžela jsem přes hráčku a potom jsem dala dlouháček. No tak ten první zápas se nám úplně nepovedl, jako musím říct, že to herně nebylo vůbec dobré. Viděli jsme tam strašnou spoustu nedostatků, ale je to asi tím, že většina tady byla poprvé, takže to by nám ani tak nevadilo. Jsou tam ale hrozné individuální chyby u některých hráček, jako i tempo moc vysoké na některé, těžce se s tím srovnávali. Dneska musím říct, že to bylo lepší, byť to teda nebyl nějaký zázrak, ale první poločas už tam byly nějaký náznaky jakoby opravdu hry, že se na to dalo dívat, byly tam některé hezké akce. My jsme měli vlastně tady 4 tréninky, kde jsme se snažili ukázat opravdu základy. Není čas na trénování standardních situací a takových věcí, takže jsem rád, že holky se měly možnost tady předvést. Viděli jsme tady zase 9 nových holek. Za tu sezónu jsme už vyzkoušeli skoro 50 holek a já si myslím, že to je smysl 15. Prostě zkoušet holky, dávat jim šanci se tady ukázat a uvidíme, kdo z nich se potom jakoby dostane dál do té 17, protože Milan to tady vlastně vidí a bude se mu dobře potom vybírat do té 17. To je smysl 15. To utkání jsme sehráli doma v Hodoníně, protože v Hodoníně teď chtějí začít pracovat s holčičkama, zakládají tady přípravkové týmy, takže já tady cítím potenciál na té Moravě, tady konkrétně v Hodoníně. Vidím, že tady lidi chtějí pracovat s holkami a já jim přeju hodně štěstí, držím palce a to byl důvod, proč jsme tady přijeli a podpořili jsme, byť takhle symbolicky, ten rozvoj ženského fotbalu tady v Hodoníně. Soukupová Věra ukončuje mezistátní utkání 15 dívek, a to Česko-Slovensko.